Jan Marek. Kotouš je v brance, výborně, přes záda Pekirineho se ten puk překutá, ale Jan Marek měl i pořádnou porci štěstí, ale to k tomu, aby se člověk stal střelcem, patří. Jan Marek se připravuje, proti Finům dal nejdůležitější gól v této sezóně, která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gól! Tak to je neuvěřitelné, Kašpar Marek a Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Vejvoda. Občas vidíte, který zbývá. Patera. Martin Procházka. Gól! To snad není pravda. Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost. Patera ho zastavila, může být to předevce. Moravec! David Moravec! Gól! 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 Vítej zlatý Hendriku! Nepotřebuji za sebou mistry světa! A to je fantazie. Vampola na Buli, to bude důležité, 14 sekund do konce a 14 na vazování. Proti Vampolovi Persson a Vampola je vykázán z kruhu. Takže nastoupí Klepiš, ten měl výbornou účinnost na Buli na začátku turnaje. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisů, ale Kotouč se odráží na švédské hole, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil, 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková střela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Boráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou. Rachunek byl úplně sám, krásně trefil do horního rušku. Podle rána tohohle turnaje. Čas 59:53. Karel Rachůnek. A opravdu řekl bych, že hokejka nejdřív koukla do skla a pak ten následný úder poslal to s golem. Lidem česká hymna.
this tournament. Thank you also to the volunteers, and once again to all the team, the players, the officials and the volunteers. Thank you. On behalf of the International Ice Hockey Federation, I declare the 2010 IIHF World Championship closed. See you next year in Slovakia, Bratislava and Košice. Thank you. Vypadalo to, že chvílemi jste se raději vůbec nedíval, raději jste se díval do země. A divíš se mě? No tak vidíš.